Zářící drahokamy. Nikdo mi to nevěří, ale je to tak. Moje matka i ve svých nastávajících 70 letech kreslí kosočtverce. Kreslí je od mého nejútlejšího dětství. Kreslí je kamkoliv a vším, co má po ruce. A má z toho požitek. Před několika lety jsme jí s manželkou koupili křídy, aby to měla pohodlnější paradoxně na to pak nějakou dobu neměla chuť. Ale dnes už je opět při síle. Kosočtverce a podotýkám, že zřetelně vyvedené kosočtverce se vším, co k takové kresbě patří, zvládá na těch nejnemyslitelnějších místech s obdivuhodnou bravůrou. Smekám před její odvahou a virtuozitou. Nám, dětem, by na tom nikdy nepřišlo nic divného nebýt občas mírně nervózního otce, který na procházce zrychlil krok vždy, když viděl svou ženu přistupovat ke zdi a něco na ní márat. Když jsem někdy před kamarády v družině řekl, na jaké další zajímavé místo maminka Kosočtverec nakreslila, viděl jsem v jejich očích vzrušení a úžas. Matka má dosud dobrý pocit, kdy se jí ta... Pindula, jak říká, povede. Ale před několika lety jsme pro kosočtverec začali používat jiný termín. Vymyslel ho bezděčně náš tehdy tříletý syn Šimon. Šel se svou babičkou někam na procházku a na stěně uviděl obrázek, zrovna jako by ho sama nakreslila. Ukázal na něj a řekl: Babi, co to je? Na chvíli byla v rozpacích. Nevěděla, jak něco takového dostatečně srozumitelně vysvětlit malému děcku. Vnuk jí však situaci ulehčil záhy, když pohotově řekl Aha, už vím, to je drahokam a září. Od té doby víme, babička kreslí zářící drahokamy kreslí je na fasády domů, na špinavá okna zaparkovaných aut, dokonce na mé vlastní auto, aby mi naznačila, že si ho mám už konečně umít. Vyrývá je do omítek vnitřních prostor cizích domů, když odchází z návštěvy. Zanechává za sebou blízkavé stopy. Když si dávno jsme se jí doma ptali, co je důvodem tohoto vzácného nutkání. Sama si to vysvětluje tak, že je to výsledek prudérní a přísné, i když lásky plné výchovy. Říct zprosté slovo před rodiči znamenalo minimálně pohlavek či jinou formu nepříjemného trestu. Rostl v ní vzdor a rozhodnutí, že až se jednou konečně osamostatní, bude dělat všechno jinak. Její maminka například Penisu neřekla jinak než út. Ne, tak matka. Maminka je ovšem k naší společné radosti postižená i jinak. Ráda zvoní na cizí zvonky. Není procházky, aby alespoň na jedny či dvoje zvonky nezahrála. Za dobu dlouholeté praxe získala v prstech zručnost, kterou by jí mohl lec kdo závidět. Dnes místo bratra a mě zaučuje naše děti. Už to taky zvládají, i když jim k tomu ještě chybí elegance, výška a noblesa. Která přichází teprve s věkem. Nikdo by neřekl, že žena, která za ruku tak něžně drží dvě malé děti, je původcem zvonkové zlomyslnosti a autorkou minimálně poloviny zářících drahokamů v našem městě. A náš otec na společných procházkách dodnes náhle zrychluje krok.